myslím. Breč. On je přítel, kde je přítel? Máme tam tiež troch z jedného týmu. Ty vole, tých dementov neviem trafiť, no skupíme, to je. Ukáž to? No, tak to bude, no. Bude sranda. Takže máme Ačko, klasika. Hello. Hi. Vyskúšame nové skiny. Ty vole. Hello. Go away. Go away, hraš. Ty jo, ježišmarja, jdu saci, tak to je špatný. Ja som hral spolu ruským týmom a oni, že čonke, jo, dolné čonke, a že čo nám nejakú čonku chce, to jo. Jaký čink-čonk. Vole, dám je tu nejakú čonku. Cože, jaká čonka, jaký čink-čonk, vole. Mokli main. Nahoře, nahoře. Aj mne ujaže už nejaké one... Nahoře. Japoncov tam ho trepe debil. One crack, probably, one highway. Pár, tak si kurva, dobre. Rush, oh my god. Jsem se jedničku zasnal, klasika. Ještě jeden mám malo, one low HP. Já jsem mu vzal. Ale ten kokot nechce chcípnuť. Jedno na auto. Dobrý. Hezky. To krásno to vidíš. Ne, že tu tento si Ty. mohl mať takú faktoru. Nerašujte to vybavičky. Vôbec. Tak si už Nej, blbej, až to je. nebo co? Tak. Žiadny lakery skill. Nový crosshair, vieš? Nový kresher, jo? Konečne nemáš defaultný? No ja ten som nemal nikdy. Эко, Hej? дауны, блядь, эко. Bye, oh my god. To je kokot, každý kúpi a na konci on To je kričí tepě, vole. Každý jeden si kúpi Eko. Ne, ale on, že každý si kúpi a on na konci one, vieš čo myslím? Hej. Nakričí, že eko. No, si ty kompletný môj. Pomoc, helfe bitte. Plant. Helfe bitte, na. Ty jsi to... No, To bol taktický flash. Jeden hore. je nahoře, no. Neviem vám. Už je dole asi. A vůbec nevím. Tak no. Hej, to beru. To je pěkná zbraně. Niekto ide na Ninja Defuse. Last mid. A nekecáš trochu? Tak si škoduje, nebo co? Mňa Olim, v jakom to máš stále? Čo? Hej. To, čo máš v ruke. Toto? Má 10? No. Tam od Toshiho. Ale ja mám Factory, čo máš ty? Po Factoriniu? Veď v inom stave ani neexistuje, sa mi zdá. Fakt? Hej. Dropol mi na konci hry. Ja som to s Toshim vymenil za tie gemy, či čo to sú. Ja. On ich zbiera? Hej, lebo za to máš tie one, čo to sú? Mi vravel, že to je úplná kravina. Veď za to máš kartičky, za to ako zozbieraš one, tie blbosti a za to máš kartičky. Tie balíčky z kartiček. Lebo veď on si robí tie one levely, neviem Pustite ma na mid. Ok, já tě bosnu. Nebo to... Kebyže mám viac tých bodov, tak si z toho windrownem aj nájsť. Jdem. Hej, ale laguje Vy ste jak. kokotní? Ne. Prečo sa tam jebete? Piče! Nejnu. Bacha na Ačko, bacha na Ačko. Vy ste chlapci z dola. Uhni. Tak to stane největšího rekta ode mě, neboj. Man kill him, he's low. Peťáčka. Pared, ten má málo. Dozadu. Ne, to je někde. Alebo jsem debil. Na Ačku jeden. Vy ste tam Obi videli, dvaja všetci na ste sa tam druhej. jebali ako kokoti. Nasajte. Vidím. One mid. Hovorím, že som Plenta za bomb. Mid alebo CT. Mid podľa mňa. To je máš tej hajzle. Ani netrafí. Мид, мид, А вы мид, это сзади, main. сука, даун ты ебаный. Main. Ticho. Čo si Shut up. jebáš, čo? To žuvu stali. On čo na bečko? Справа, сука, дебил. No ne, žádná suka, prosím, žádná suka. No suka, idiota. Čo mal? Курва, Zaber. курва. Já Ani kurva jen kurva. 5 dole. Počuješ ťa, pošle do gulagu. Man, one more kurva and kick, OK? Na šingru, akačko. Ne, drožni to. Dobrý. Ale nepočul si, jak ti hovoril, že gulag. Jaká gula, já jsem vůbec rozuměl. Já jsem taková suka. Pošle nám do gulagu, víš? Ale čo si ich kokotný, vole. Koupí. Koupí pre.
Čo si kokotný rýchlo človek zase? A ty vole, ja mám 1 HP. Ale Ty pič. si nejaký nedobrný. Kde máš 1 HP, pozri. Ne. Činguru, chytaj na flash. Nehaď do mňa fleše. Rush B. Choďte, ja tu To musí zabiť, tam úplne málo, kamo. Fuck, plant. Vent. Uhni plantujú. Connector, no. Connector, vent. Vole, tam mňa tu chodíš na zami, čo ani neviem, čo znamená. Kryjem to. Ty si úplný kokot? Ne, 2 to. Mid. Všetko sem poháč, pared, všetko! Musí byť, no. Ešte jeden tam je. Ale to je přiletěl granát. Piče! Jdi na chuj? What? Ty si čurák. Ty jdi na chuj. Ty si Nutý. debil, mal si ho zdržovať. Já jsem ale myslel, že ho zabije, teď jsme byli proti jednomu. Ja som dostal hlavu ani neviem skade. Tak je, on dostal hlavičku, tak naver, pojď to. Že? Ano, tak. Tak a má to tam. Aimbot, wallhack, overhack. A máš to. Jdeme. Tam co bereš? Drop. A, okej. Ten čurák má 13, Jo, ty si Ford. daj drop. 14,000, idiot. Tikneme ho? Ne. Vákaš. Ale myslím toho posledného. Hej. Hej, říkáš? Hej, toho môžeme kiknúť. Hej, se vidím. Rašuje to! Pozor, Hovno pozor. rašuje. Flashuju. Bacha. To je kokot. Bacha, jdeš. Auto. Auto, vy jste... Díky za Si ty- 5,90. Stane to, co jsi mu dal. Neviem. Trošku máš krabala myška. Ty vole. Je bomba, more. Když jde oranžový kokot. Plant, oh my god, orange. Go bomb. Orange. Počkaj, spotnite mi ho, ja ho prefajernem. Tak už nič. Ináč, môžeme kiknúť toho posledného. No, Ne, můžeme já si jako. Furt si to ty. Ne? To zase? To zaplň Haha. ten hajzel. Mid. Piče, ja vyskočím na to, neviem. On bol posledný a ty vole plantou bombu a už je tretí. Vole, kde? Aha, tam je. Ide. Hen, viete čo ma strieľal v tom maine, ne? No. On došiel sem, otvoril mi dvere, ja som mu ich zavrel a full auto do ňoho. Ale pokon tam jeden strieľa v kus. Prosím, že mám MVP, chcem počuť tú moju pesničku. Nemáš. Čo piču. Haha. Zaplant. Počkaj, ja som zaplň nebol flashnutý? Hej. Kedy? A na začiatku, čo Parec kričal, že vybehol vás. Jaj. Já jsem zase cípnul samozřejmě. No môžeme kicknúť toho posledného si, čo Pomohli by sme ho. Ne, kikneme to prvého. Klikne toho druhýho. Ne, to No, predposledného, kickneme druhého. to je horšie. Najvyššie ide. Já si, že předposlední to teď tahá jako docela. Ne, nejak do dole. Tahá to ze spoda. Tak někdo to musí tahat ze spoda, že jo? No teraz to robím mňauky. To je pravda. Rupi. Ale na čusu, to je minimálně někdo, jo? Flash. Pičovina, skurvená čezeta. Že je to jako, no... Nechtěl bych ji potkat boje, no. Ale ja som o tom Dementovi nevedel, on zrazu... A trikrát mi povedz, čo mu to bolo dobré. 2B. А, shit. Хули вы стоите, дауны, сука, он один там, пидоры. Уже двое. Čo ty gavaríš? Сзади, еблан. Сзади. Šimkru, slyšíš? Teď ti jebaný zada. To bolo У тебя tesno. коктейль Молотова есть, долбоёб. Činguru poťahá. A, Hej, Luci, tak môžeme teraz toho posledného kliknúť, som počul, ne? Да. Môžeme. my prohráme. Počul som P90 squad, či? Počul som, poďme B. The fuck?
Koby? To sú naše tiché taktiky, nerob. Jen ty dvaja dementi idú sami, jen tam. Aha, tu ten čurák vždycky stojí za mnou. Je tam, ventilace. Přebijím. Mrt! Haha, dostal jsi. Ventilace, počkej, ventilace. No jasně, mám 38 HP, kámo. Aha, dostal jsi, ja mám 33. Aha, přesolí. Bacha, flash. Ja mám 100. Bacha, ještě nepojede, ještě, no. Furt tam je, kámo. Ja viem, kurvy sú všade. Když koutáš si pes. Ale Toč. parada, nechcel som ho zabiť. Dvaja sú vo vente. Pičovina! Kto ho nevedel zabiť? Ty vole, teď já jsem. To asi já jsem byl, sorry. Fialový, vole. Čuj mi na neho závom a nezabije ho. To je málo. Vieš, ten prvý má strašne pomalé reakcie. Čo na to typka závom 5 minút a nič. Ty vole. Pukni, ak dostane hlavu. To je 3, na tom lepšie, nerob. 2, 1. Kde je tá hlava? Také. Príde za chvíľu. Príde. Guys, please start play. Kde první, vole. Drop. Drop. Ne, mu nedropuj. Za sebe. Tak jdeme jako. Ok, díky Selin. Thanks. Dobre, kde ideme? A vyšel tady tohle z toho. Všetci za nimi Poď boost, no, boost. Všetci hore. Vole, ja sa nepostavím, čo ti neviem prečo. Teraz ja, vyťahnite ma hore. Je tam. Vole! Pičovina! No tak, No čo tak. je? Pane, neviděl jsi ma pokryt. Já jsem tě viděl pokryt. Kde jsem se trefil. A víte, já jsem do něj pustil flautu, ale nic. Jako. Tento... No tento sa mi nepáči. Guys, go B. Čo taký? Tak to musíme potřebovat my, no, nevidím to jinak. OK. Nebo se, dejme trošku, já jsem teďka hrál lolko, víš, takže jsem takový. Ty hral lolko? Hej, Smoke. Můžeš Dobre, takovou super. volovinu hrať? Dáme si spolu niekedy. vlastně. Jak můžeš takovou volovinu hrať? Lolko je v pohode. V pohodě ho vadí Toto je A, pro já malý si myslím. děcka, League of Legends, to je pecka, lolko je tam zas. Krát. Ještě já mu nějak smokním, side, vidíte. Chá, pozor. Ty, kto je oranžový, poď sem. Tu bude jeden Poď šmejt, sem. není tu. Pičovina! Tohle rozbije myšku. No střelí do mě hlavou, vole. Kluci raštiče! Je tam Pipo. Kingu. MVP plant. Purple, are you blind? Jsem tady dával rytaři Ježiš, Toši, aký mi píše. Jaký? Som tu. Tak fakačku mu pošlem. Shift. A mě nepíše svina jedna. A co mám napsat? Ticho. Hľadá, že o něm nevíš. No. Tak počkej, sleduj tie User taktiky. joined your channel. Čau. Ticho. Kláčujem tu. OK. Shift. Все, go away. Ne, to Pipo neber, to Pipo neber. Cipne Shinguru, cipne. Po tebu. Shinguru, keď ho zabiješ, tak ťa kusnem do nohy. Shiguru, ne, ty jsi to posral, kde? Ach jo. Kikneme posledného. Down, ебан. No jasně. Kdo jsi připojil, kikněte ho. Drop. Kdo jsi připojil do TSK? Pripojil sa Tošiaky. Toši? Toši. Ani Toši nepozdraví. krávo blbá. Hej ty babko. Máme Avkeho. Počujete ma? Áno. No, Nie. počuje. Nazdar. Nie. Zdár. Ahoj. Što je lepší ty babko. Díky. Kolik tě Aha, on tam 17? bude kempiť. 17. To bych nechtěl. Všetko najlepšie, Toši. By the way. Díky. Už máš 17 a 6 krávy nedostal. Jeden je hore. Čože? Prý už máš 17 a ještě si krávě nedostal.
No jo. Ešte nedostal. Choďte na to Ačko. Ach, Jo, to je demencia. Čo hráte na? Sorry, Piče, Cage. keď hráme. skoro som sa posral, pár, nerob mi toto. Sorry, tak pardon. Jeden Čo, taký ide spray? mid. To je skoro... Tak. A bombu nechceme? Nie. Bomba je na mide. Počkaj, my musíme nejak pre ňu ísť. Jak sa Ona je, dostala? ona je, lebo on bol hore. No on takže by si padlo. ma tam boostol? Aha. Je tu tiež kokot. Ježišmarde, hoří oheň. Highway. One watching mid. The fuck up. Tu je chlapci, killnite ho. To je Pablo oheň. Koľko ešte Dobre, máte? No tak jsme Je to začali. 5-5. Počuli ste Feed the Moon? Co to? Jo, počul jsem. To zná, mimochodem to Feed the Moon. To je docela pěkný. No, busněte ma. Jo, a nekecáš trochu? OK. Tak, Let's go big guys. Okay, let's go A. Let's Držbu. go A. Let's Ačko. go A. Bomb A. už držu. Neskaž tu ty imbecil. Oni si to smokli. Jak sa tam skáče? Uhni. Ja tam skočím. Škoda. Flashli to? Kluci, help. Počkejte, já jdu na Či mid. jak som sa zlakol vás. To říkal Fialové, já jsem slyšel. Je tam někde. Na mide. Počkej. Som sa zlakol. Tu je, jeden je v zetku, Eh, kúkajte mi zetky a rozbijem toto. Purple boost, purple boost. Tak nic, tak se nastane. Blue go. Barret, nechceš ísť plentnúť? Jako mohl bych, no. Je to dobré pre ekonomiku. Jump plant. Blue. Blbé. Auto. Poďte na ňu. Ty má strašně Dostal málo kam granátom. autograd. Dostal, no. Odo mňa minus 44 v dvoch hitoch. What the fuck? Barret, neser sa tam. On ťa Barret. zabije. Don't fish, he show up. No, suka, blядь. Teď mi vypo. Dík. Ne, Paret. Paret. Dobrý Paret. Can you Napsal. maybe? Co říkáš? Jak chceš jde? Komu? Vypo, chceš vypo šigru? Paret. Nie. Co? Co je zase? Vieš, ako skončil Rise Son of the Rome? Vím. We must win this. Aha, tak nic no. SG. Slovakia Guardian. What? Nechápem ani ja. Tiež pravda, čomu som chápal, no. Hej, boost, rychle. Ja nemám vypo. Ha, Ty máš vypo. Čo? já jsem ho zahodil nahoru, víš? Já jsem si myslel, že budeš chtít se ti nasrat. Ne, ja som si kúpil akačko. No kámo, to mi vzal úplně. Boost. Ja vlastne oranžový není Ja boost. súdruh. Šírka, boostej, mám málo. Dobre, vy tam zdržujte a ich potom dojdem rozbiť začka. Ty už si na Ačku? Jeden Ne, vlevo. ja som pri Ačku, ja som za dvoma modrými dverami. Dobre, tak choďte. Já mal HP, ale. Potrebujem Tak spody, tebe aby som... Mám extrémně málo HP. Ja dám knife na aute. Green, there is one. Shut up. Jo, sorry. No, fita. Toto v smoku tak čo bude, sa mi to nepáči. Ne, to jsem udělal já, Stalin. Aha. Ja som Ja si tiež dal knife a budem. kill, tak ticho. Macha. Ta tě zabije, no. Tu si me dám. zabila skurvená brokovnica? To stává občas, no. Trošku hity Ty si začíš gráty, jak moc se zabije v poslední době. Na tom rohu je... Main. Track. Jaký rekt, vole. Je tam, zprava. Bingo! Defusing. Defusing. Ska. Nice. Tento typek má také šťastie, že ten ho netrafil do hlavy. Jo, to je ten rusáček, ne? Kikneme tých posledných. Jako jsem kýknul toho posledního, sakra. Stalin. Drop, please. Ježiš, nic ten drop nedostaneš, vole. Boris. Pravda. A tak ja som debil, víš, že ja tam idem rašovať brokovnicu. Počkaj, on chce drop a má 7000? Hej, stavím mám stejný skore. Do toho sa desí. Hej, já zbustnu.
To je, jak som hodil, aký šmatlavý. To sa nauč zákačkom boostovať. Pičovina. Kde je nepřítel, kde je nepřítel? Tu bol, Je- za oným Nepřítel, kde je nepřítel? Mid. Poťačko ne? Tak ideme. Ide vám do Zetka, jeden. Počujem, jak Čo je Zetko? To je tohle Tam, pod náma, kde si- ne? To je pod náma, ne? To je tam, kde je práve fialový. Sorry. A fialový, aha. Okay. Go purple, you have bomb. Plenty bomb, plenty Okay. bomb. Můžeš grabat? Go, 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 go. You have Chcem smoke, už go. konečne MVP, chcem počuť Just plant, tvoje plant. hity. Ty už zasnila? Coming, I'm coming. Jeden na... Plant. Nevím, jestli to k ničemu bylo. Aha, Je někdo v maině? sorry for grenade. Mid? Zabil som ho? Ticho. Bole, kde je? Tu mám byť ešte jeden, som počul tu dupe. Ten Bol můj. asi ja. Je, Takže ten bude tady někde. Zajte ty bomby. Já CTčku. Tak není. Ty pičo, jak som sa ho zlakol. Nebude P90, ide... Boha, na čo ja bežím k bombe? Pare, No? Kde? na sete. Jsi jistý? Za tebou. Ne, ježišmarja. Tak ty říkáš na sajtě, tak ty jsi kokot. Bol tam len, ty ešte si sa spomätáš, že tam odišiel. Go B. Smoke tak dajem. Odkedy je no bore, môžeme kichnúť tých dvoch predposledných. No, to Nase. Tam bude, sleduj. O, jasné, že tam není. Počkaj, spravím Ide niečo. do chrbta. že bych prdě, ať musím cípnout já zase. Bez molotov ever. Chlapci, Jo. jeden nám ide do chrbta. Tak ať jde, A ten čurok mi trošku HPčka zobral. já mu nebráním. Na pontu jest. Jak jdu ventu, jo? No poďme. С коннектора с этого идет, блядь. С вентиляции. 5 HP mi to je 5. P-retard jeden je na plante a jeden je... toto, heaven. A jeden ti ide odzadu. Zasraný ma, kde sa chce Ide ti odzadu. Bez grand ever. Čovina skurvená. No nešiel z našej strany, jeden heaven a jeden Ticho. plant. What? Aha, tak to jsem vůbec neviděl. Schoval sa tam za mŕtvolu. No, suka. Tak ho vyhrávame v pohode. Pojďte začínáme, tak já beru tohle. Keď pôjdeme na Bčko, tak im musíme zapaliť site. To je to okienko tam na boku, čo je. Musíme ich tam vypaliť sa. Dobre, poďme ich spáliť. Musíme ich vypaliť jak hadu. Musím jich vyautomobilovat. Povedal mi tu tie pozície. What the fuck? Dáme... Sorry. Víš, já jsem Retardi. flashnul sebe, sorry. Jeden už je tam pri vás vo vente. Uhni Stalin. Dostal hity, lebo utekal šmit. Zabiť ste ma nemohli. One main room. Vole paret. Paret. Buď seš blbej, nebo seš tak narodil. To jsem si blbej úplně. Выходит. No, mňa Lin, je to na tebe. On beží a navrda mi lavu. Ja viem, ja už som ho reportoval. Aim. Reportnem ho znova. OK, tak koho tohle to? OK. Grand Picket. Report. Snad report, nevím, tak je to. Prečo to ty dávaš do Yeah, chatu? go away. Aby som ho na tobě, aby som ho vypočul. Paret, chci vidět to USPčko? Jo, Ja chcem vidieť to USP. srac. Koláš. Pěkné, to je... Tu máš. Srac. Já mám zbraň. Pič! Počkej, Tak mi Blood Tiger. teraz mám paradové. Mám P2000. A to som kúpil iba za nejakých 194 tých bodov. I boost you. A tie nálepky k tomu zadarmo. What the fuck? Bude Bčko. Okno. Jo, Bčko.
Oh, dostal se. Все, эй. B. Jsi si jistý? Počkaj, kde je bomba? Vent, One vent. was on B. To som rozbil ja. One B and one vent. To som Ne, rozbil ja si ty debil. Jo, aha, sorry. Já jsem neviděl. Já tě občas nevnímám, víš tak. Net. Tak Pojď někam. pare. Jdeme? Roším to? Jdeme. OK. Minus 53, 56. Počkej, já tě busnu. Já tě busnu, pojď. Пошел. Papci, nepustujte to, vole. Jasné. Двери, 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 эй. Jen na boostě hore. Mid. A už na to kašlu, prostě nemáte. Pare. Hej, Už když si jste ubiju. srandu. Ano, chcem. Už si srandu zo mě, pare. Ne, nerobím. Hej, šikuru klejt, jo. Strieľa všade okolo. A říkaj se rozehranej. To sa stáva aj hviezdám, pare, ty to je. Ale stále, jako to jsme hráli ten Dust Round, tak to jsem jako, Tak to si posral úplne. to jsem úplně měl lepší skore. Na tomu SPčku nemám ani jeden kill, to ešte. A to máš to takový? Hej? Aha. Že ale pekne za 30 sekúnd práce, ja si myslím. Je tam... Paret. Wow, mi dal s takem jedničku, jo. A já Tak to- jsem jich tam nahitoval. Tak to beru teda. Idem ťa pomstiť. Je tam Mám typ být? který? Hej kamo, jo, reportuju, to byl zase ten No Doom, ten... Kto to smolkol, to bečko? Šurák. Horák, jeden. Som já rozbil ventu, by the way. Sťahujú to na mid. Pojď tam, To Shinguru, sa- Shinguru, pojď tam. Plné hity. Levo, Shinguru, levo. No. To asi neběhej, jako zaběhl. Teda nesmí. Dobre, prvý kill konečne. Tam je. Tu je, mám 6 HP, I need help. Jdem, po něm. Zdržel. Držal som ho. Držel ho pevně. He's going A. What, kde je? Dobrý. A. Tak z nejakého Aha. divokého západu, nie? Já jsem to nepočul. Prečo mám aspoň satrakový set? To je Boris and Afro, tyjo. Afromeister. Ještě rusáček, ach jo. Závidíš pare, čo? Ne, nezadím. Priznaj si to. Priznaj si. Ačko. OK, přiznávám, zahodím. Verím v to. Verím, že to je Ačko. One mid. Ale někdo ostaňte na tom bečku. Boost. Fuck, kde boost, vole? Ech jo, přesně. Don't go mid or B, please. Blue doors. Niekto si ich otvoril, sám sa flashol a zavolal si ich zavrieť. Laventa. Blue doors. To fuck, kde rozbotujeme tu? Uhně. Tady jde Dva, já musí... jsem dva. Two blue doors. Nemáš žalbo, že by som to takto presnoval. Open door, yellow, open door. Otvor dvere, má granát. Skrá. Blue door. Je tam. One main. Blue door and main. Neviem, na čo som čakal. Сядь денег, блин, что ты хочешь? Ježišmarja. No to Afromeister jako Don't peek. dá don't to, peek. ale... Taky Free Fire. Blue doors, blue. He's plant. On plant. Nice. Ale pojďme, Tak to koliko se ranka za mě- chvíli musím jíst. Tak hodin, já, jo. No ne, nemusím jít, ale už jsem chce. Давай стрелять. Kde jsou hodiny? Jo, to jsou hodiny. Kam ideš? No zase část. No. Preč. Kam preč? To není tvoje starost. Ale ma to zaujíma. Mě to musíš říct. Povím. Boha. Oh yeah! One B. Bleh.
Baret, Co? kop si za 5 eur toho Ryza na Steame. Já ho mám. Nepozeráš jeho let's play? To si spíš za 5 euro koupím Wussy or Daddy, kámo. No, to si kupíme všetci. Ja som Dobrá. Já jsem je najtoval tak strašně moc, kámo. To je ani nemožný. Ach jo. Mají málo prostě, no, tak prostě. Ďalšie 7:30. Idem to klačnúť. Všetci z cesty. Ty proč se hejbeš, nehejbej se. Jo. Ještě je málo. Low HP. Very low HP. Kam všichni jsou netovaní, jo. Ježiš. Musel si čupnúť. City 22 HP. Ty musíš počítať, tam môžeš si začať strieľať do nôh. All low HP. Go clutch. It's A. Or B. Chudák neví kde. A or B. It's B or not to be. Áno, bež s nožom, ty pán. Tak to dostal. Kámo, ten dává jedničky, to reportujte ho. Ja už som ho dvakrát reportoval. Ja už tretíkrát. Nemám nabaj. Já mám. Až neskočím. Já ti můžu dropnout. Nechcem. Tak se naser. Vážne. Baret. Já s tím umím. Boris, drop M4. Možná taky ne, no. На. Кому? Не, Boris. не. Чего? Что ty? Slovak či Polak, či čo je? Áno, Rus. Što taky? Aha, nepřítel. Ho mať u seba niečo. Nepřítel tam, no. Vidí nepřítel. Hej, na plante, hej. One Blue Doors. Venta, šingu Ne, to venta. je náš. Bomba je na Ačku. Další venta. Niekto je vo ventách, zabí ho. One main. It's A. Ale ja to držím s pištolkou, neserte ma. Ok, už běžím. Haha, to jsem rád. Jednému typu som dal minus 30. 84. Za červenou a jeden plantuje. Hej. Ta je na dálku, ta je hodně na dálku, kam ta nová. Ono plant, one A is spíš behind se red. A sme v priti, paren mákač. O bože. All together. Polkuj ty. 3, 2, 1, go. Teď co dělal, kámo? Plant. Viděl jsi to? Plant, receď. Defuse. Ty vole, to je laker. Defuse. Viděli jste, co jsem dal tomu impostou zdí? Ja neviem, čo si mu dal, lebo ty si začal strať úplne mimo a bol to kill. No ne, já jsem, ne, moc úplně extrémně lagoval. Ja viem, aj Henrik sa vyhodil o tú stenu. No úplně, kámo. Tá nožička tam opretá. So like I have Unreal PR. Počkej. Ciech? Čo je ciech? Jsem přepíjat do vesnice. No Čech to lopata. By the way, mám 15 minút. No tak to, Za bohužel. 15 minút ti to urobím 3-krát. To je Ježiš. 4-krát tak šťastný. Je tam Shiguru, jo? Минус 87. Минус B. 87. It's B. Yes. Left. Hezky. B. One in vent. Polovina. Shiguru. One on plant. Зашли на B. Já pletu, hezky. Бомба B. Vent. Vent. Nie som si istý. Ne, není venta. No to je v pohodě. Nespomnu. Minus 70. Okay, wait. Mám dražný. Jasne, Baret, píš, čo tam je. A to se zapíš. Na čo pikujem B po more? Don't jump, man. Don't step. On má asi 2 HP. 1 HP. Ticho, kde bol? Venta. Vo ventoch. Just stay. Ty ma zabije Volkova, že? Just stay.
20 секунд на месте, стой, да. Let's set up! Дроп. Game is free. Дроп. Prej, na mieste stojte Can kunda. someone Prej, drop? prej. Proste, prej. Na mieste stojte kunda. Vyhotopavet. Boris, can you drop? Proste na mieste stojte kunda. Бери. Thanks. Ježišmane, ten týpek, kámo. Nemôžeš stať 2 sekundy na mieste. Bude asi Ačko. Hej, ne, že asi, ale určite. Modré dvere. Už vám idem na pomoc. To pokeru tady sme, hezky. It's B, it's B. Idej. Ste si istí? No, Mám tu myslím, bombu. rotatujú. Keď flash na Ačku. Main jeden. Ja všup pustej nikoho. Main. Two guys main. Be careful. Hehe. One more. One main. Boris trošku volek. Ja mám trošičku malinkej. Tak mám dať jedničku, môžu dať jedničku sa len? Niečo skúsim. Daj, neboj ničku. Môžu? Pošli mu jednu. Tak je mu jednu pošlem. Dá to udělat. Dáme si jedničku. Boris dostane jedničku. Tak no. Dobre, čakajte na pozíciu. Suka ide na chuj. Ne. Suka! Ide na... Paredne. Chuj. Aj tu. I need drop. Ukáž? Ich need, tak ať dropnu. Ďakujem, thanks for AP. Aha, tak. Jorbiš, tu si nehal M-ku. Dobre, ale ja chcem rank up, ty vole. Nechceš, na či to bude? Na čo by som hral Ty profesionálne? nevíš, čo chceš? Si chceš posledný to C. Ja sa dosajem do Global Elite, potom do Fnaticu. Ty máš o jeden bod viac. Ačko. A co? Ale vieš čo problém? A stali ty o 6, jako, že to taky nic. Že si tie pozície striedali jak ponožky. What the fuck? Kde sú? Aké pozície? Čo je pozícia? Akože prvý, druhý, tretí, štvrtý. Ja, čo? Nádal ste, držím iba jednu pozíciu, prvý. What the fuck? Hezky ještě guru, hezky som spálil. Trošičku Ja som plus, úplne náhodne hodil molotov do modrých dverí. Ako? What the fuck? Ja už na to... Ja som ho zablokoval dvermi. Som otvoril dvere a on bol za nimi a nevedel vyjsť. To si šikovnejte. Kde sú? No je spíš niekde v... Napríklad tam. Potom ešte napríklad... Tu. To je čurák hento. Kolik som sa... Videl si to? Ja som to videl, no. Ja som mu dal 22 v jednom. Moc sa trefil, no. Hej, tak okej, takže berem... Proste takhle. Negeby. Je tu už vyhrajeme, jo? Ja si zoberiem moje nové amo. Ja si zoberiem môj nový StatTrak. Ja mám Ja zoberiem svoji klasickú StatTrak. AK on the ground. Don't worry, fight like a chicken. Ja mám svoj Mach 7, StatTrak, Cobalt Core. GG. Tak si s tým urob pero, no. Čiže mám na to povedať. Ja som... Dobre. To som hodil blbě. Ty debil. No, spal mě, no. Ja som ti to hodil o hlavu. Kamo ten tak laguje, to se nedá střídat. Laguješ? Ne, on laguje. Jeden mid. Počkej, to je? No dobre, mám bombu. Ne, že mi to vyžerete. Bomb mid. Ne, že mi to vyžerete. Main. Dveře někdo? Pinguru, stoj chvíľu, chcem ťa trafiť. Ko? It's A, both A. Bomb is on mid. Prosím, zjipnite do menší. Ale ani kila mi nedajú, What the fuck na plantu, furt celou dobu.
Vole, kurva šimby, dosra. Co dělá Boris, tyve? To je nějaký... Boris, honí péro. Umri. Haha. Nemôžeš ma svoj prehoniť. Idlo. Going main. Boris, are you suka? What main? Main. You dumb fuck. No to hodí pěť na pič. Já mám bombu vlastně. Však som dropol tú bombu na mide, ty vole, max 7 som tu dal hlavu. No ale to je nepamatuju. Nebreč tam. Keby to pikoval? Nebreč tam. Don't peek, he have no time to plant, don't peek. Just pick! Hide. Posledně Hide to... and seek. Nechceš nějaký body? Go hide, you don't have time. You don't want points. Easy. Mu teraz dá takú jedničku, počkaj. Nice, GG. Či... Hánej. MGčko, easy guys. To si až prdel. Ty jsi šajtlo. Ale... Easy. Já mám svůj nějaký drop. To se až srandu stalo jen. Ne. Kukni sa.